Ay, ya se me olvidó. No, suerte, chale. Každú kašas. Môžem sa tam hrať, bude líbiť. Ja hrať musím, ale nemôžem to čiť. Teď bude trvať tak 15 minút, uděláme závodný ten. Ja som na tom stavu, ktorý som našiel. Ja som už vždy ten stýl, na to chcel. Ten dej toho, ja som ho sám, to s kamšem. To sú tři blince už taky. Tenhle moj zem, kde vidíte, tenhle je bleskový, červený, tenhle je modový, modrý a červený. Ohnivý. Každý má své hrdíky, protože jsou takové princezny, ale to je to nejvíc prostě a mám tohle je jasný. Začnu od začátku, protože jsem do mě koupil, což je mám 11, to je tak velký level. Ukradl krystal náš a my co s ní spojili, to je tohle předí. Pety a tak hodně každého vyzvěděl. Magic, tam je strange, se to je více brutální. To jsou naši. Tak mi jdem taky len. Uděláme jednoho bose. Ale když se to dělá, tak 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 se to děl
Myslím, že líbilo a